Jo, ty vole, vyklopil dítě málo. To je co tohle? Vole. Aha. Teď tam budeš celovat, nebo co budeš dělat? Ty vole. Nechápu, některý řidiče fakt nechápu, ty vole. Nechápu prostě, co blbnou. Nerozumím. Jo, co to veze? Do káru. Je, hele. Kde jedeš? Ty vole. Na přechodu zastav, teď jo. Takhle stělo to auto.
děti. Proč? Proto. Na půl rovně. Debil. Ty vole! Jo, dobrý. Tak, ty jsi dobrý, ty vole. No.